Dobré dopoledne, vážení posluchači, je 22. září, je středa, 10 hodin a 6 minut, to znamená, že jste na správné stanici Radiožurnál Sport v pořadu Na place. Dnes je mým hostem opět vzácný člověk, obrovský srdcař, sympaťák, chlap jako hora, taková klidná síla s pozitivní energií, se smyslem pro spravedlnost, srdcař, velmi skromný člověk, inteligentní a upřímný Pavel Hoftych. Děkuji za představení mé osoby, jsem ve znamení býka, proto tak klidná síla. Pavle, říká ti něco pojem Muchovy lázně? No, takhle z jedničky ne, to jsi mě překvapil. Říká ti něco jméno Julius Mucha? Ano. To už ti něco říká? No, možná Julius spíš. Ty jsi hrál za VTJ Žatec. Ano. Právě. A šéfem VTJ Žatec v 80. letech byl podplukovník Julius Mucha. No, tak Mucha. Teď už jo. Jak už, to říkáš? Už se chytáš? Ano. Protože já se tě ptám na to, protože já jsem v Žatci byl vlastně rok po tobě. Já jsem sloužil v Žatci. A protože jsem byl na base v Žatci, potom na nějakou dobu převelený, tak tam byl právě šéfem Julius Mucha a říkalo se té base Muchovy lázně, což je pejorativní výraz. A on, když VTJ Žatec prohrál, tak přišel na basu, to říkám s plným vědomím, on mě dokonce jednou vyhrožoval, že mě bude žalovat. Ale a on přišel na tu basu, když VT je prohrálo a křídou napsal na zeď číslo a pozval si ty basmany a řekl, rozdělte se. Jak se ti líbilo ve VT je Žatec, teda, když už jsme začali tohle téma? Teda překvapil jsi mě tímhle tím, protože vidíš, že teda nemáme nic domluveného, protože Julius Mucha, teď už si vzpomínám, ano, bylo to nepříjemný šéf, nepříjemný plukovník a já jsem byl v Žatci rok a půl, byl jsem tam vlastně po půlročním B týmu Dukly Praha. Byl jsem převelený do Žatce. Já jsem teda původně z Ústí nad Labem nebo z Neštěmic Ústí nad Labem, takže rádoby severočeský region. Ale vzpomínám si, že tam bylo 10 Čechů, 12 Slováků a 2 Maďaři v týmu, takže nakonec jsme tam byli v menšině. Jo, tak obecně se mi na vojně nelíbilo, ale měl jsem skvělý kumpány, měl jsem tam tři kamarády z Moravy, takže já jsem dokonce během toho roka půl té vojny chytil moravský akcent, takže jsem se vrátil do Ústí nad Labem a řekl jsem na koupališti, dal bych si limonádu, tak mi frajer říká pro Moraváky všechno, jo, takže ale jinak vojna samozřejmě pro mě pro většinu z nás ztráta času. Já jsem měl tenkrát už vlastně narodila se mi dcera, takže já jsem se vracel po 2 letech z vojny a měl jsem doma roční dceru a je pravda, že jsem ji zdrhal z té vojny, že jsem vlastně v době, kdy jsem měl vycházku, tak jsem v 8 ráno mi odjížděl přímo z toho hlavního nádraží v centru, mi odjížděl autobus do Ústí a v 8:00 vypouštěli posádkový vlastně hlídky, takže já jsem na černo odjížděl a klepal jsem se v té řadě, že tam vyjde posádková, takže já jsem ještě dokázal aspoň na rozdíl od některých vojáků nebo od většiny si třeba sjet jednou za 14 dní do Ústí na otočku na 3-4 hodiny, ale jako zelenou barvu upřímně nenávidím a nesnáším. To si myslím, že se shodneme, protože ten Žatec, ať už byl jakkoliv vstřícnej, tak to byla přece jenom vojna. A přesně jak říkáš, byla to ztráta času a já na to vzpomínám sice s úsměvem a láskou, ale zaplať pánbu, že už to máme všechno za sebou. A to byla jenom taková vsuvka, ten Žatec. Zajímavá. Protože jsem si všiml, že jsme tam byli v podstatě zhruba tak ve stejné době. Ale pochopitelně tvoje hlavní činnost nebo tvoje zaměstnání je trenér. A teď je to nedávno, je to 14 dní, 3 týdny, kdy vlastně si skončil jako hlavní trenér ve Slovanu Liberec. A my už jsme se o tom několikrát bavili, ale možná si myslím, že tady ta správná chvíle nějakým způsobem objasnit tu situaci v Liberci, protože ty si Liberec vytáhl v loňském roce poměrně hodně vysoko. Byli jste v Evropské lize, hráli jste v finále MOL Cupu, 5. místo tuším loni a tak jsem tak jako držel v Liberci palce, i vzhledem k tomu, že Láďa Hampl je jasně liberecký patriot a ten Liberec, tak to on bez toho nedá ránu. Takže co se tam vlastně přihodilo teď? No, tak jako za prvý musím říct, že Liberec mám strašně rád, město, lidi v klubu,
hráče, realizační tým jsem měl skvělej, fantastický lidi v tom realizáku. Každopádně, když jsem přicházel před dvěma lety, tak jsem šel z pozice generálního manažera ve Spartaku Trnava po 8 letech znova do českého fotbalu, do ligového, kde zde nekoukal. Sportovní ředitel mi nabídl možnost trénovat Liberec. Absolvoval jsem tenkrát dva pohovory s panem Karlem, velmi tvrdý pohovory, kdy už opravdu ty dotazy jsou mířený trefně. Pan Karl je skvělý biznismen, tvrdý obchodník a nakonec teda jsme se rozhodli pro spolupráci. Hnedka od začátku mi bylo řečeno, že to nebude o žádných velkých nákupech, o žádných velkých příchodech za miliony a jestli tu práci chci, já ti beru. S tím, že mým úkolem je vydělat s tou partou lidí kolem mě peníze buď na sportovním poli prodejem hráčů, anebo případnou účastí v Evropě a hlavně nehrát o sestup. Jakoby to byl takový primární úkol. Vstup před těma dvěma rokama byl velmi špatný. V šestém kole jsme ještě hráli prakticky zase podobnou situaci, co teď, ale tam jsme se odrazili, vyhráli jsme v Karviní, porazili jsme Spartu a nakonec jsme teda po té sezóně skončili pátý. Šli jsme do Evropy, prošli jsme kvalifikací, šli jsme do evropských pohárů, skončili jsme třetí ve skupině, udělali jsme 7 bodů. Za 2 roky se nám podařilo posunout společně hodně kluků do jiných týmu a za co jsem rád, protože bych to bral jako jednu z úloh trenéra. Vydělali jsme i společnýma silama nějaký peníze pro klub. Mě strašně zajímá ta situace, která se teď přihodila a vím, že ty důvody vlastně tvého odchodu mají daleko širší konotace a byl bych velmi rád, kdyby si nám tady sdělil. Hele, tak poté, co se nám povedlo, musím říct, co se nám nepovedlo. Loni v zimě si myslím, že jsme měli doplnit prostě mužstvo o 3-4 hráče koupený, který už by se stali hráčem a Liberce a postupně se nám stalo, že v mužstvu nám převládlo víc hráčů, který třeba se fotbal teprve učili. Ta kvalita tam zůstala v nějakých 12 hráčích a přesto, že přišli třeba i toho Gebreselese z Werderu Bremy, tak se nám nepodařilo to mužstvo ještě dotrénovat a spojit a chyběli nám, říkám, 2-3 hráči. Samozřejmě nějaký chyby jsme udělali my trenéři, to je jasný, to k tomu patří vždycky. Do toho jara už závěr se nám tolik nepovedl a nalepil se na to teď podzim, kdy jsme prostě špatně odstartovali, nedávali jsme branky a logická reakce na to byla, že já jsem si pokládal otázku, co s tím dál a vzhledem k tomu, že jsem věděl, že už tam není nějaká velká ochota teď v tomto přestupním termínu mě jako trenérovi dělat hráče, že už si majitel třeba nechává náboje na ještě horší situaci, dejme tomu, tak jsem po ostudné porážce s třetiligovými s Buzanama v poháru vzal odpovědnost na sebe a podal jsem rezignaci a nabídl jsem majitelovi řešení, aby prostě šel dál s jiným trenérem. Mm. Já ještě, když se vrátím vlastně k tvé kariéře fotbalisty, tak si vlastně začínal v těch svých Neštěmicích, což je sever Čech, 73 až 83, to znamená, že jsi byl registrovaný v podstatě doma. No a potom to začalo. To je Spartak Ústí nad Labem, VT Žatec, Rudá hvězda Cheb, JZD AK Slušovice, Svidzlín, Portál Příbram, ASK Klingenbach v Rakousku a potom Hanácká Slavia Kroměříž. A to znamená, hrál si první ligu, druhou, třetí, tak nějak si jako v tom proplouval, ale co je nejdůležitější, že si potom začal trénovat a co tě k tomu vedlo? Hele, ta fotbalová kariéra byla taková, abych řekl, slušná na to, že jsem nikdy neprošel žádným vlastně akademii mládežnickou, učili jsme se to s klukama v Neštěmicích u baráku. Co se týče trenéřiny, jednoznačně člověk, kterýho já mám rád strašně do dneška, bohužel už mezi náma není, Vlasta Mareček, který vedl ve Zlíně od mládeže Poháčko vlastně všechno, potom ještě šel do Teplic, byl asistentem u 21 nároďáků, skvělý člověk, který, když jsem hrál v Rakousku třetí ligu a končil jsem tam, mi nabídl, jestli bych nechtěl začít u mládeže ve Zlíně, začal jsem s ním, dělali jsme 3 roky spolu a jednoznačně Vlasta, kdyby mi tu nabídku nedal, tak bych asi směřoval ten život jinam. Ty jsi hrál za Svidzlín, ale potom si trénoval Teskomu Zlín. To znamená, že jsi se zpátky vrátil do toho Zlína. Ještě tu tvou trenérskou kariéru tady jenom tak přefrknu. 2006 až 8 Teskoma Zlín, potom Bohemians Praha, 1905, Spartak Trnava, k tomu se dostaneme, SK Dynamo České Budějovice a teď naposledy Slovan Liberec. Petr Chmela,
Petr Chmela, ano, ano. To je můj spolužák z konzervatoře, ano. Který byl o rok níž nebo o dva a chodil na bicí. Skvělý muzikant. Petr Chmela, majitel nebo spolumajitel Tescomy, byli jsme i slušní kumpáni, byl jsem u něho v garáži, měl takový studio v garáži ve Zlíně, kde to a on teda do toho fotbalu šel s tím, že chtěl z toho udělat trošku show, myslel si, že z toho prostě udělal ještě přidanou hodnotu k fotbalu a zároveň vlastně ten fotbal se mu líbil, ale muzika byla pro ně všechno, takže on vždycky, když jsme se potkali, začali jsme u fotbalu, skončili jsme u muziky. Symfony Krumpál se jmenovala ta kapela jeho. Protože já myslím, že Tesco mu založil s dalším mým spolužákem Jirkou Vaculíkem, který hrál na kytaru, takže to jsou mý spolužáci z konzervatoře. Super, takhle daleko to dotáhli. Že se k tomu vrátím, k tomu Petrovi, že vzpomínám si, že po nějakým prohraným zápase, když já jsem byl ještě asistent, tak mi říká, já jdu nahoru, čekal jsem, že tam bude s majitelem trošku jakoby, takový probírání zápasu, mi říká, ty tam teď nechoď, ty pojď ke mně do auta, já mám nový CDčko, já ti ho pustím. Sedli jsme do auta, on ohulil CDčko a jeli jsme muziku. Samozřejmě, že ta trenéřina nekončí jenom u těch klubů, ale respektive trénoval si i reprezentaci 19. v roce 2014 až 15 20 a 15 až 16 18. Což je teda, tam si se potkal asi s hodně hráčema, který teď hrají vlastně za reprezentaci jako seniorskou nebo dospělou teda. Jo, tak výborná štace, nabídl mi to tenkrát Dušan Ficl s Pavlem Vrbou, skvělý lidi, mám je rád a potvrdil to Mira Pelta, výkonný výbor, byl jsem rád za tuhle štaci, fantastická práce, potom mě majitel Trnavy zlákal zpátky do Trnavy, do pozice generálního manažera, ale tady jsem si to opravdu užil, máš prostě možnost pracovat s tím kvalitnějším, co v republice v té kategorii je. Objíždíš zápasy, vybíráš hráče a zase řeknu ty jména, co jsem tam třeba měl z těch dnešních top star, tak možnost Patrika Šika, Alexe Krále, Tomáše Součka, byť třeba každýho jenom určitou chvíli, ale víceméně z té špičky asi až na dva hráče, co to jsou mezi ročníkama 9-4 a 9-8, jsem každýho hráče viděl nebo měl možnost s tím spolupracovat, takže super, těžil jsem stojí samozřejmě v Liberci, kde kluky třeba Kuchtu, který ho v té době nikdo nějak extra nechtěl, protože měl za sebou tři angažmá, které se mu nepovedly, tak jsem prostě se dohodl s majitelem a se sportovním ředitelem v Liberci, že stojí za to, aby jsme to riskli a zkusili ho oživit a povedlo se nám to, takže díky právě tyhle ty možnosti poznat ty kluky uvnitř charakterově jsem z toho těžil třeba i v Liberci. Ještě když se vlastně vrátím z toho přechodu hráč, trenér, to znamená, musel jsi udělat licenci a vlastně si začít prošlapávat tu cestičku trenéra. Je to tak. Tak ona ta licence netrvá úplně krátkou dobu, ono je to nakonec nabalený asi na 6-7 let do toho vrcholu, možná i 8, protože mezi tím musíš mít vždycky 2 roky praxi. Není to jednoduchý se tam dostat, protože dneska je 700 možná licenciovaných trenérů v České republice, ale vždycky je to po nějakým bloku, blablabla. Každopádně nebylo to jednoduchý. Na druhou stranu potkal jsem skvělý lidi na licenci, jako je třeba Pavel Apal, Honza Suchopárek, Martin Frýdek. Měli jsme fakt skvělou, dá se říct, třídu, ze který dneska snad 10 trenérů je prvoligových. Takže super, ale vlastně jsem rád za tu možnost. Co se týče, zase, když si vzpomínám, není to úplně jednoduchý z pozice hráče, přestože jsem byl často kapitán nebo zástupce kapitána, musel si mluvit ke kabině, tak mluvit z pozice trenéra je úplně něco jiného. Mm-hmm. A když jsem prvně vlastně Mareček mě postavil před ty 17-letý kluky, abych jim něco vysvětlil nebo řekl, tak přestože mi bylo 35, jak jsem měl knedlík v puse, jak se tomu říká. Jo? Takže ten přechod je úplně jiný v tom, že ty musíš najednou být ten, který za všechno zodpovídá. A což nebude úplně jednoduchý, pochopitelně, ale mě teď vlastně napadá takový srovnání těch trenérů, že jo, někdo je cukr bič, někdo je bič, někdo je jenom cukr. Teď vlastně v čem se pozná ta genialita toho trenéra, a dejme tomu Ala Mourinho, že jo, nebo Brickner u nás, u reprezentace. Tam se musí namíchat asi spoustu jako věcí, které člověk dělá buď přirozeně, nebo je hraje. A já si myslím, že když je hraje, tak to ten manšaft pozná. Ale když je někdo opravdu upřímný a chová se k těm hráčům v podstatě spravedlivě, jsme zpátky u toho slova, tak to ten manšaft to cení. Cítíš to podobně?
No tak já to beru tak, že vždycky sami, řekl bych, že si v neustálém konfliktu, to je potřeba říct, ať je to soupeř, ať je to kabina, ať je to vedení, ať jsou to fanoušci, prostě furt je něco, co je proti sobě, jo? Každý chce něco, vždycky jsou tam tři body, chtějí obě dvě strany. Není jednoduchý být spravedlivý, je tam samozřejmě to, že máš 22 hráčů, hrát jich může jenom 11, teď tam máš vysvětlování, proč nehraješ, bla, bla, bla. Je tam i to, že nikdy nemůžeš být kamarád s každým, každý si tě, někomu sedí jiný trenér, takže vždycky, já říkám, tu kabinu musíš dostat prostor, aby si si vyčistil v úvozovkách podle sebe a dovedl si tam hráče, který, jakoby, kterým ty rozumíš a oni rozumějí tobě. Potom je to o tom, že se snažíš chovat spravedlivě, ne po každý to vyjde, protože když prostě jakoby toho hráče tam opakovaně nemůžeš zařadit, protože se tam nevejde, ale on poctivě trénuje, těžko mu to vysvětluješ, ale já se snažím tak, aby, já jsem to vždycky říkal, aby fotbal bavil především mě, když baví mě, je předpoklad, že bude bavit hráče, a když bude bavit hráče, předpoklad, že něco společně dosáhneme. Jo, samozřejmě každý trenér je jiný, někdo to má postavený vyložený na, nazvu to vědecké práci, já to mám postavený hlavně na chemii v kabině. Mm-hmm. Existuje tam, zcela určitě existuje, buď oblíbenost nebo averze vůči určitým hráčům a teď ještě dál, když to posunu, tak posuzuju to ze svého povolání, že když třeba je někdo nesympatický, dejme tomu v tom kolektivu, ale na hřiště je úplně úžasný, snažíš se ho nějakým způsobem jako zlomit, předělat, nebo ho necháváš, ať si dělá, co chce, ale vždycky ti odvede jako ten špičkový výkon. Hele, když by to byl člověk, který jakoby je tou kabinou absolutně nebraný s tím, že se vlastně jakoby chová, jak bych to řekl, blbě, egoisticky, vyloženě, nesnášenlivě, tak toho bych z kabiny dostali, kdyby to byl jakoby top hráč, pokud by se nedal, řekněme, předělat. Ale zase řeknu, pak tam máš hráče, třeba teď jsem vzpomínal, jak jsme byli spolu v Tiki-Taka, Libora Žurka, to byl fotbalista Baníku Ostrava, pak přišel do Zlína, špičkový hráč ve smyslu breaků, jinak absolutně nepoužitelný, bránění, napadání a tedy. Některý kluci na něj byli naštvaný, nicméně Žurek nám udělal za podzim 6 zápasů, který jsme vyhráli 1-0, ten gól dal on. V tu chvíli já řeknu manšaftu, pánové, tenhle kluk nám dělá tu třešinku na dortu, ten je to a navíc to není zlej kluk a tohle to si vykreju. Ale pokud tam je někdo, že jako sice dělá body, ale vlastně jako by chová se nadřazení k té kabině, tak to si vyčistím tak, aby buď se trošku sklidnil, nebo jsme ho dali pryč. Pavle, my jsme zhruba tak stejně staří, teď si o tom tady v pauze povídáme. Když jsi vyrůstal jako kluk, byly pro tebe vzory třeba Foglarovky. Já třeba jsem sportoval od dětství, ale nikdy jsem jako nezasáhl do dějin českého sportu žádným způsobem, ale vždycky se mi líbily ty knihy o sportovcích. Měl jsem oblíbenou knížku s 19. do Bernu, což byla taková komunistická masírka, ale co bylo na tom podstatný, že se jednalo o nějakýho hráče, který se jmenoval tuším Ivan Kruml a ten to dotáhl jako do reprezentace a pak se stal nejúspěšnějším hráčem a tak dále. Já jsem tu knížku hltal a přečetl jsem ji snad 150krát. Ale pak byly ty Foglarovky a byly takový ty, čímž já jsem žil, že prostě taky jsme měli klub a taky jsme drželi ty bobříky a tam se vlastně možná, tam možná vzniká ten vztah k tomu, jako k fair play, ke spravedlnosti, k upřímnosti. Měl jsi to stejně, jako když jsi byl dítě? Nebo mělo to pro tebe nějaký hnací motor? Hele, tak já jsem vyrůstal v Neštěmicích, nazval bych to skoro na ulici, bylo to tenkrát 5000 městečko, teď už je to spojený s Ústím nad Labem, s kamarádama jsme prožili všechny úplně takový ty klasický lumpařiny, prostě byli jsme děti ulice, kolo, hokej, postříkaný parkoviště a tak dále, rozpáraný oči, chytání puků bez chráničů, takže vlastně prožil jsem si to všechno, všechno to bylo samozřejmě super s veškerýma modřinama a odřeninama. Co se týče rychlejší půl, samozřejmě na tom jsme taky vyrostli a když se dám k nějakým těm vzorům, tak teď já si vzpomínám, já jsem byl dobrý běžec, mě prostě bavilo běhat, byl jsem hodně rychlej a jednu chvíli mě bavila i atletika, byla to v té naivitě teda taková ta hodně východoněmecká DDR, protože v té době byli oni špičkoví atleti, vzpomínám si na tuším Marika Kochova, ano. Takže já jsem měl i dokonce album, kde jsem si lepil vlastně tím lepidlem, protejkalo to na druhou stranu, jsem si lepil vlastně atlety, dokonce i
hodně německých do té doby, než člověk zjistil, že byli vlastně totálně nadopovaný a projetý, ale to jsem v té době nemohl vědět, takže měl jsem svoje vzory, ale nikdy to nebylo tak, že bych měl jakoby vyhraněný. Vím, že třeba teď, že jsme tady v Radiožurnálu, tak že jsem tenkrát strašně rád poslouchal večer s bráchou Mikrofonem za hokejem, že si k tomu člověk sedl a byli tam v té televizi, vlastně nebylo tolik možností vidět live něco, takže vždycky jsem strašně rád poslouchal Mikrofonem za hokejem, fandil jsem Litvínovu, tak jako Severočech, takže no, já na dětství vzpomínám strašně rád, protože jsem ho měl takový to normální, který patřil k té době. Máma mi do toho moc nezasahla. Já se ptám z toho důvodu, že vlastně tahle ta výchova, i když byla teda v temným komunismu, že jo, to byly ty 70. leta, to bylo strašlivý, ale ještě to bylo pořád asi lepší než ty 50. leta, tak nás vlastně vychovali k nějakému, k nějaké disciplíně, nebo si to myslím, aspoň k nějaké disciplíně, nebo k nějaké morálce zase jak u koho. A tím se přesouváme k tomu fotbalu, protože ten fotbal, jak známo, dlouhá léta čelil a možná ještě pořád čelí různým skandálům a korupčním aférám a tak dále, že si spousta jako diváků nebo lidí, kteří ten fotbal prostě milují, řeknou, jestli je to pořád ještě čistý sport, jestli se dá vlastně mluvit o sportu. A když si člověk přinese tuhle jako výbavu z toho dětství a střetne se s tou tvrdou realitou v tom profesionálním fotbalu, jestli to s ním nějakým způsobem nezamává, nepokřiví ho. Jak ty to vnímáš? Ale tak samozřejmě, že tak jak všude ve společnosti, tak v dětství je to všechno daleko čistější. Já když se vrátím k té době zpátky, tak nás vlastně to ulice nás vychovávala vůdce. Musel si být kapitán, musel si umět projít tu pozici zařazeného hráče a jednoznačně to prostě učovalo líderství. Vždycky tam byl nějaký šéf, který musel učit pravidla a podle těch pravidel se jelo. A dneska, jak pak dospíváš do toho fotbalu, tak samozřejmě je to vždycky o tom, jak tě to prostředí ovlivňuje. Někde řeknu, že je to prostě čistý, někde řeknu, že prostě se uvažuje trochu jinak. Vždycky je to na tom, samozřejmě ty víš, jak ty lidi třeba v tom klubu uvažují, nebo jak fungují a je, bych řekl o tobě, jakou si zvolíš cestu. Tím se zase jakoby dostávám dál, což je téma evoluce, který teď jako zamíchalo vlastně kartama ve Fačru a vlastně ve vedení celého českého fotbalu. Došlo k obměnám na různých úrovních od okresu až třeba pod ty nejvyšší místa. Jsi rád, že se to stalo? Tak já určitě, já jsem takový, ještě mám příhodu, že jsem asi před půl rokem tady na, to ještě samozřejmě Petra Fouska pamatuju z doby, kdy vlastně Mareček dělal nároďáky, já jsem pak taky ještě vlastně chvilku ho měl na svazu, ale potkal jsem ho tady asi před půl rokem na Václaváku, byl jsem tam s dcerou a říkám, a to ještě Petr nekandidoval, a říkám Petrovi ahoj, tohle je moje dcera, a dceři říkám ahoj, tohle je Petr Fousek, budoucí předseda svazu. A Petr mi pak říká, hele, jo, za 14 dní budu kandidovat, jo, dám kandidaturu, je výborný, že se vlastně spojili s Vláďou Šmicerem a že vlastně došlo k změně a to říkám, nikdy jsem nebyl ten, který vlastně stál na straně Berbra a jednoznačně to, co už tam probíhalo vlastně za té vlády minulý, bych nazval, že už to byl prostě systém parazitující na fotbale, takže pro mě jednoznačně je fajn, že změna proběhla, samozřejmě i tak, jak jsme teď byli v Tikitaka s Radkem Příhodou, není to změna o tom, že za 3 měsíce se všechno změní, já si myslím, že nejhmatatelnější výsledky prostě přijdou v horizontu 2 let. Jo, já si taky myslím, že to není úplně jednoduchý ten vagón vlastně roztlačit někam, což bychom si strašně přáli, aby se vlastně ten fotbal očistil, aby se opravdu stal radostí ze hry a z toho, že ty hráči budou bavit diváky vlastně a ten sport se najednou pročistí a tím pádem mu budou lidi víc důvěřovat a tím pádem budou víc chodit na fotbal. Já bych na to i navázal, tady na to, co jsme se bavili, nebo co se bavíme, že vlastně i když se vrátím k té ulici, jo, tak ty si vlastně byli tam na kapitáni, zvolili jsme si mužstvo a hráli jsme bez rozhodčího, takže fotbal nevznikl a priori kvůli rozhodčímu. Rozhodčí přišli do hry, aby
tam určovali prostě pravidla. Jo? A tady bohužel se stalo to, že vlastně pod vládou, která tady byla, rozhodčí získávali větší pravomoce než samotní hráči a někdy oni dokázali ten děj toho zápasu určit podle sebe. Jo? Což je vlastně strašidelný, protože ten fotbal rozhodně nevznikl kvůli rozhodčím. Ty tam jsou jako přidaná hodnota. Pavle, když se ještě vrátíme k té evoluci, k té změně ve fotbalu vlastně, protože ta situace nejenom ve fotbale, teda bohužel, už byla katastrofální. Ty všechny hlavní funkce jsou dodnes prošpikovaný STBákama, který, jak známo, víme, co byli zač ty lidi a nikdo z nás si to ani třeba neumí představit, co všechno jako byli schopni. Ty jako jsi skončil teď jako trenér a tvoje další touha je trénovat tady v republice nebo v zahraničí, anebo třeba bys jako nějakým způsobem přispěl nějakou funkcí ve Fačeru teď, když se vlastně to prostředí čistí. Ale my jsme se sešli před asi 3 týdny zpátky, ani ne 14 dní zpátky jsem byl na Faču za Petrem Fouskem na pozvání. Bavili jsme se o tématu mládežnických reprezentací, něco jsme si tam spolu vyříkali, nechali jsme si dveře otevřený pro budoucnost. Myslím si, že se vzájemně respektujeme, já Petrovi fandím a uvidím co bude v životě dál. Momentálně bych, samozřejmě, kdyby přišla nějaká nabídka, která by využila, řekněme, mých věcí, co umím, jako je třeba manažeřina nebo spojování lidí a trefilo by se to, že můžu být já prospěšný a zároveň mě by ta práce zajímala, tak určitě bych třeba rád pomohl. Na druhou stranu teď se spíš chystám do pozice trenéřiny. Měl jsem i teď dvě nějaké možnosti okamžitě navázat na práci, ale nechtělo se mi do toho, protože jsem cítil, že to není připravený a nejsem ani na to optimálně nachystaný, takže teď si užívám, věřím tomu, že takový kratší volno. A dodělávám si nějaké věci třeba v osobním životě, věnuju se víc rodině a určitě, kdyby byla možnost, bych rád využil třeba možnosti trénovat v zahraničí, protože zatím jsem si vyzkoušel Čechy, vyzkoušel jsem si Slovensko, ale není tam jazyková bariéra a rád bych si zkusil své možnosti, byť nejsem excelentní angličtinář, slušně se mluvím německy, ale prostě zkusil bych si zase pracovat třeba i s týmem, který tolik neznáš, tak jako tady ty místní kluky znáš všechny. No to by bylo krásný, to by se nám líbilo všem, protože to by jsme byli na tebe pyšní. Já když se ještě vrátím kousíček zpátky do té covidové doby, já už vlastně ani nechci se o tom bavit nikde a ani vlastně to slovo používat. Já už chci na všechno zapomenout a všechno pustit. Ale ty podmínky, dejme tomu i pro mládež, nejenom pro profesionální fotbal, ale především pro ty děti byly úplně katastrofální. Ty si sám nosil roušku, nechte děti trénovat a žít, dýchat volně. Dokonce si za to dostávali nějaký pokuty, že si projevoval najevo svůj názor, anebo ti spadla ta rouška dolů. To teď nevím. To už by bylo katastrofální, kdyby to bylo za ten názor. Ale je teda obecná pravda, že ty děti za ten rok a půl jako spustly, anebo když byly v nějakým tom režimu tréninkovým, tak ten výkon šel jako rapidně dolů. No, tak já zase na to navážu. Byla tady nějaká doba, myslím si, že spousta lidí toho zneužila. Udělala se z toho daleko větší bublina, než to bylo. Mediálně prostě tady to zásobování, kolik je denně v nemocnicích a tak dále. A na každý nejich je úplně stupidní, protože si myslím, že spousta lidí zemřela na strach jako prioritně a ne na to. Když máš strach, začneš se dusit logicky, ne? Takže vlastně spousta lidí to odnesl kvůli strachu a co se týče k dětem, tak si myslím, že to je úplně morální, protože od malička nás učili, že vlastně ty jsi zodpovědný za své zdraví a hlavní, co je, potřebuješ imunitu, potřebuješ být otužilej, potřebuješ vlastně sportovat a tady to se obrátilo úplně proti. Dneska vidíme, kolik je v republice nemocných dětí s různýma prostě problémama. Myslím si, že to je důsledek toho, že nutíš děti, aby se dusili pod vlastním respirátorem a aby vlastně jim byl třeba zakázaný sport, omezený sport, prostě nesmysl. Celý to jde proti něčemu, jestli si chtějí farmaceutické firmy prostě dostat medikamenty mezi lidi, tak ať si to dělají jiným způsobem, ale ne tím, že vemeš jako rukojmí děti. S tím naprosto souhlasím. Já dokonce, jak se potkávám s lidma, samozřejmě v restauračním zařízení, tak ti tátové mají syny, kteří hrají fotbal a oni dokonce měli zakázaný jako nosit si třeba rozlišováky, že oni mohli jít na trénink, běhat
po hřišti bez dresů, každý v civilu, a trenér vlastně nesměl trénovat a ten byl otočený zády k ním a jenom tak pošilhával, protože těch bonzáků se tady zase objevilo prostě šílený množství, to je hrůza. To mi přijde úplně jako na hlavu postavení. A tak celý je to na hlavu postavení, protože si představíš, my jsme vlastně měli, odskočím už do profi sportu, děkujem LFA, že nám vybojovala možnost s těma dle byrokratama, aby jsme vůbec mohli jakoby pokračovat ve sportu. Taky si myslím, že jsme ale možná sloužili jako trošku PR, propaganda respirátorů a těchto těch prostě kravin. Jo? Takže když si představíš, že my jsme vlastně byli spolu v kabině, kluci už mohli spolu komunikovat, vedlejší mančaft taky může spolu komunikovat. Teď vlastně jedno mužstvo vyběhne, druhý musí stát v chodbě, teď si vlezeš na lavičku, všichni musí být, ty, co spolu jsou v kabině spolu, tak musí sedět s respirátorem a ve finále já, jako hlavní kauč, který nemusí mít respirátor, tak po ukončení zápasu vedle 5 metrů dáváš rozhovor do televize a musíš si dát respirátor. No tak to je hovadina vedle hovadiny a to, co vlastně tady jakoby je vymyšlený, tak je až neskutečný, že vlastně jakoby to ty lidi musí plnit a musí to, to je prostě pro mě to určitý způsob prostě fašismu, nemůžu si pomoct. No já si myslím tak, že ty lidi jsou tak vystrašení, že už vlastně, já třeba tu roušku už odmítám vůbec jako brát, někdo to nosí na ruce, nebo to, já už to vůbec jako nenosím a nechci mít s tím už vůbec nic společného. Přesně jak ty tvrdíš, ta přirozená imunita se buduje nějakou dobu a musí se budovat dál, protože jak my prostě zakážem těm virům, aby k nám přišli, pokud nás nezabijou teda, ale nemyslím si, že to je zrovna tak. Člověk by se měl otužovat, jak se říká celý přesně život. Tak, přesně tak, být k tomu postavený čelem. Jaký máš fotbalový sen tvůj jako kariérní? Ale já mám takový právě sen, který je, si myslím, velmi dobrý. Já mám fotbal, žiju ten sen každý den. Mám to jako život, nemám žádný. Nikdy jsem, já to mám taky, že jsem ani netoužil být trenérem. To mě tam prostě přivedlo. Nikdy jsem nevěřil tomu, že nebo nepřemýšlel o tom, že se můžu stát ligovým trenérem, že můžu třeba trénovat nároďáky. Já jsem strašně rád lidem, kteří mi v té kariéře pomohli. Znovu vzpomenu Vlastu Marečka ve Stryjo, to nebylo realizační týmy, spoluhráči. Já si prostě jsem svůj sen prožívám už teď. Nikdy jsem nečekal, že bych se mohl dostat takhle, protože těch vyvolených opravdu v té máš 16 ligových pozic a těch trenérů je řeknu třeba 700, takže pro mě ten sen je to, že vlastně můžu být, dělat fotbal v jakýkoliv formě. Teď třeba je to forma zrovna, nazvu to krátký dovolený, pevně tomu věřím, a pak to byla třeba generální manažer nebo sportovní ředitel nebo i manažer klubu, zároveň trenér reprezentací. Pro mě ten fotbal je život a život je fotbal, je to spojená nádoba a to je ten sen. Já si myslím, že to je úplně úžasná tečka. Pavle, já ti moc děkuju za to, že jsi přišel na plac k nám ve středu. Držím ti palce, ať se ti daří, ať tvoje kariéra vzrůstá a velmi rád se s tebou budu potkávat dál, třeba v dresu Real Topu. To byl Pavel Hovtych. Děkuju za pozvání a protože jsme se oba přiznali k tomu, že jsme vinaři, tak já si myslím, že si spolu dáme někde nějaký dobrý vínko. Já jsem pro.